Olomoucký kraj podporuje dlouhodobě dobrovolné hasiče, přispívá na jejich technické vybavení i činnost. V prvním kole už jsme dříve schválili 80 projektů za 1 300 000 korun, teď tedy za 1 000 000 korun 65 projektů a byly podpořeny všechny projekty, které žádali. Prostředky lze tentokrát využít pro děti, mládež i dospělé, například na hasičské soutěže. Jsou to na různé akce, na různé výstavy a všechny kulturní podniky, které pořádají. Prostě všechno, co dělají hasiči pro sebe, pro svoje vzdělávání a pro lidi v obcích, tak tady toto bylo podpořeno. Třeba dobrovolní hasiči v Lošticích na Mohelnicku získali od hejtmanství 8 000 korun. Jsme pořádali pohárovou soutěž mužů jako veteránů a žen a potom jsme měli ještě pro děti ve 4 TFA, to je taková jako pro ty malé prcky, jako tvrdý boj, jako aby ukázali, co je v nich. Těch děcek máme asi tak kolem 30, jako myslím si, že je to dost, že máme dvě jako skupiny mladších a dost starších. Celkově má Loštický sbor na 70 členů, z toho asi 10 žen. S dětmi se teď chystají na hasičský tábor. Tak zase tam budou mít tu hasičinu jako hlavní, takovou tu zábavu prakticky, aby se zdokonalovali. No jinak každý pátek se tady schází a pořád něco trénují nebo zase nějaké takové ty vycházky, aby zkrátka se neflákali a něco dělali. Zásahová jednotka loštických dobrovolníků má 20 mužů. Vždy musí být někdo připraven v pohotovosti, aby mohli vyrazit do 5 minut. Letos už mají na svém kontě 58 výjezdů. Takže kluci se musí z domu dostavit na základnu, na zbrojnicu, převlít se, skočit do auta a je výjezd. Tak většinou to vychází ty 4 minuty, takže vyjíždíme. Na dopravní nehody, na požáry, na veškeré události, co nás operační středisko vyzve. I dobrovolní hasiči v Bělkovicích, Lašťanech na Olomoucku patří k těm, kteří dosáhli na peníze z krajské pokladny 33 000 korun. Pravidelně organizujeme netradiční soutěž, kterou děláme u nás na koupališti, kdy hasiči krom požárního útoku ještě jezdí na raftech. A potom děláme pro děti soutěž uzlování, kterou děláme tady v naší sokolovně. Zdejší sbor má 100 členů, asi 35 tvoří děti. A ta historie vlastně práce s dětmi a s mládeží je u nás dlouholetá. Už někdy od roku 1910 se v této obci pracuje s mládeží u hasičů. Samozřejmě během roku, krom požárního sportu, se věnujeme ještě i kultuře, děláme ples. Pro děti děláme potom dopravní den na našem cvičišti. Zásahová jednotka je zařazena do nejnižší kategorie, i tak ale už má tento rok 35 výjezdů. Jednotka kategorie PO5 musí vyjet do 10 minut, s tím, že funguje to tak, že někteří z nás pracují tady v obci, mají tady třeba své podnikání a měli bychom ve dne v noci vyjet kdykoliv. V roce 2016 si v Bělkovicích Lašťanech pořídili ke staré liasce novou techniku. Z prostředku obce a s podporou Olomouckého kraje automobil slouží jako druhé vozidlo. V okamžiku, kdy je výjezd, vyjedou první 4 chlapi v cisterně a další jedou v tom dopravním automobilu. No a pravidelně se také používá pro přepravu dětí na soutěže a práci s mladými hasiči, aby jsme měli následovník. Téměř 130 částečných nebo úplných uzavírek na silnicích druhých a třetích tříd je v současné době na území regionu. Vyplývá to z přehledu, který je k dispozici na webových stránkách Správy a údržby silnic Olomouckého kraje. Takže mají motoristé tam sledovat tu záležitost. Když se to dotýká konkrétních obcí, tak zajišťujeme přes ty obce, aby informovali občany, že ty úseky budou v nějakém horizontu zavřené. Dvojky a trojky patří Olomouckému kraji, který na nich průběžně provádí opravy. Třeba v Prostějově se dokončuje složitá rekonstrukce frekventované ulice Plumlovská, probíhá za částečného provozu. Mezi ty nejvýznamnější určitě patří teď ta druhá etapa, Žerotín-Štemberk. To je akce téměř za 180 milionů korun. Určitě tam patří akce Lipník a hranice Zlínského kraje, to je za 160 milionů korun a celá řada dalších akcí. Hodně finančních prostředků letos hejtmanství vynakládá do oprav či výstavby mostů. Od loňského roku, kdy se staly nějaké havárie v rámci České republiky, takže mosty prošly kompletním hodnocením. U nás takové ty nejkrizovější úseky, určitě Laškov-Kandia, kde se z evropských peněz opravuje komunikace, včetně těch mostů také v částce kolem 50 milionů korun. Je to uzavřený už od 3. června a plánovaný je to do 20. prosince. Akorát
se jim to asi, jak slibovali, že to bude o měsíc spíš, tak tomu moc nevěřím, protože teďka přišly tři bočky a vždycky pokaždý, co udělali, tak jim to odpláchlo, takže asi ten měsíc za ten měsíc neudělali teďka vůbec nic. Bude toho hodně, bohužel ten dopad pro dopravu tady je, to s tím souvisí, stanovení objízdních tras, vůbec zajištění dopravní obslužnosti v některých těch úsecích. Tak já doufám, že budeme trpěliví, protože ten výsledek na konci potom prospěje všem. No, je to samozřejmě potřeba, protože když se to nespravuje, tak každý nadává. Když se to spravuje, zase lidi nadávají, že je to zavřený, takže ono, že byste byl někdo nadšený, to není, no, ale udělat se to musí. Do silnic druhých a třetích tříd chce letos Olomoucký kraj investovat 1,2 až 1,3 miliardy korun. Z toho zhruba půl miliardy je podíl Olomouckého kraje. Zbytek tvoří dotace.